No. Opačnou stranu. Co je mám? Kam to posunou? Otoč se na opačnou stranu. Stačí natáhnout nohu. Já vím. Tady tu povozí Jsi špurno, že? Co máš, že? Já jdu nahoru. Drž a ty hlavně nesundej tu nohu. Co mi? Tady? Jo? Dobrý? Jdeme dál? Ano? Já nevím proč. Ještě co vy? A ještě ti chtěla vymalovat Dobrý. Ty, jak se opínáte? Až plač. Dobrý. Jdeme dál? Jo, stačí. Ale už ti dochází barva. Už nemám barvu. Dobrý? Jo. To je cvičení, že? Dobré.